Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já ti vítám u nového videjka ze hry Minecraft a dámy a pánové, dneska to není naše ultra hardcore série z Minecraftu. Dneska se nacházíme na jednom našem starém projektu, který jsme společně dělali, na jedné naší staré sérii, kterou jsme si nedávno ukazovali na streamu, a já jsem si řekl, že na to nostalgicky společně musíme zapomínat, protože tato série vznikala, když začínala celá korona, kdy jsme společně na streamech stavěli. Určitě si to spousta z vás pamatuje a je tady spousta nováčků, který absolutně netuší, o co se jedná. Dámy a pánové, máme tady opět Malfoland. Nacházím se momentálně na jedné z naší trati, kde tady máme pirátskou loď a pyramidu, a řekl jsem si, že by bylo hezké společně zapomínat na náš zábavní park Malfoland, projet tady tratě, který jsme společně postavili, ukázat si, co tady všechno máme, a je to takové jako příjemné zaspomínání na tuto sérii, kterou teď v poslední době bohužel už nenatáčím a ani nevím, jestli v ní ještě budu pokračovat. Každopádně takové to jedno nostalgické videjko jsem si říkal, že bychom si prostě měli společně udělat a zaspomínat si. Tato série byla vaše oblíbená, takže jdeme na to. Máme tady hned první trať, která vlastně vznikala úplně jako první. Jo, dává to smysl. První trať, co vznikala jako první. Máme tady čekací jakoby řadu, máme tady udělanou čekačku na frontu, která tady teda bohužel není, to už jsme nestihli dodělat, ale dáme se tady minecart, no a jedeme, vyrážíme na naší velkou projížďku Malfolandem, dámy a pánové, a máme tady první část, kdy vyjíždíme nahoru, na velkou horu, která v podstatě bude za chvilinku přecházet do údolí pirátů, v kterým jsme společně začínali. Dámy a pánové, klidně mi napište do komentářů, jestli byste chtěli, aby jsme v této sérii společně pokračovali, a nebo jestli prostě to neuděláme jen takové to nostalgické videjko a necháme to bejt. Tak jo, máme tady sešup skokánek na naší horské dráze a jak už jsem říkal, blížíme se do údolí pirátů, dámy a pánové, kde je stará pirátská loď, když se snažili vykrást pyramidu, jo, piráti a pyramida, nedává to smysl, ale je to zábavní park, krucinál, tady dává všechno smysl. Projíždíme tady po krásném pobřeží a máme tady starou, rozbitou pirátskou loď, která se tady potopila. Želvičky tady na nás pěkně koukají, nezbrzdí mě. A vyjíždíme do pyramidy, kde tady máme kostry, pavučiny a starý poklad. Projeli jsme pyramidou a blížíme se do bambusového lesa, kterým pěkně projedeme a dojedeme na největší skvost této dráhy. Rychle se protočíme horou a blížíme se k našemu podvodnímu tunelu, dámy a pánové. Viděli jsme tam želvu a projíždíme tady krásně pod vodou. Vidíte ty korály, lidičky. Vidíte to, jak to tady máme krásně udělaný. Toto mi dalo nejvíc času udělat, by the way, jako jo. To nebylo vůbec jednoduchý, ale nakonec se nám to, dámy a pánové, podařilo. A myslím si, že to vypadá krásně. Tam na nás kouká chobotnica. Pěkný, pěkný. Projedeme tady tunelem a blížíme se k lávové hoře. Pomalu, ale jistě se k ní blížíme. Hora, kterou kompletně protýká láva. Tamhle ji máme, dámy a pánové. Zatím ještě není žádná láva vidět, jenom tady na boku. Vystoupáme nahoru pomocí spirály. A za malej moment budeme mít lávu takzvaně na dosah naší ruky, ale nevystrkujte ruce z vozíku, je to nebezpečné. A vidíme tady lávu, která tady vytýká z hory a projíždíme horou, která je plná lávy, která už tady protéká. Toto bylo taková poslední věc, co jsme na téhle trati stihli postavit. Měl jsem tady další plány, že jsem chtěl postavit na tomhle jezeře nějaké horské kolo nebo nějakou další zábavní trať, ale zatím tady máme jen takhle přes celé jezero, což taky jako není špatný, ale co si budeme povídat, není to úplně jako ničím speciální. Za mnou někdo jede! Počkejte! Nějaký výtržník v parku! Projedeme dolů a tady už bude začátek. Blížíme se zpátky k začátku, počkej. Ne, to jsem nechtěl. No počkáme si na něj, ono nám to odjelo, tady jsem to rozbil, nevadí, dáme tady kostku. Kde seš, kámo? Kde seš? Kam jedeš? Kam ty si myslíš, že jedeš? Lístek. Naval lístek, nebo budeš upálen. OK, žádný lístek nemáš? To mi je líto. Yeah. Co s tím mám dělat, aby ta láva přestala týct? Co s tím mám dělat? Nevadí. Trošku se mi to tady vymklo kontrole. Počkej, to taky není dobrý.
Kýbel, kde mám kýbel? Dámy a pánové, vypadá to, že vše je zachráněno, nic víc nám nezhořelo, jen tady napojíme trať, ať tam to... Počkej, tímhle ne, já chci jiný kole, já chci tyhle kole. Ať to tady máme všechno vyladěný a ať to je funkční, bohužel nám tady chybí jeden blok, ale to nevadí. Pojďme se podívat společně na druhou trať, no ona to úplně není trať, je to prostě ledovka. Takovéhle jméno jste jí vymysleli, dámy a pánové, této další atrakci v Malfolandu. A počkej, tohle zahodím. A jedeme. Je to v podstatě led, na kterým jezdí s lodičkou a máme tady s tou udělanou takovou trať. Chtěl jsem tady udělat časovač, bohužel na to už nedošlo, ale ta trať sama o sobě mně přijde celkem dobrá, jako jo. Je to zajímavý tím, jak to je prostě rychlý. Ta loďka na tom ledu je neskutečně rychlá. Počkej, nějaký bug, máme chybu na trati. Chyba na trati, počkej, tref se do toho Malfe. Doleva. Yes, dobrý. Projedeme celou tuto trať, no a vrhneme se hned na další horskou dráhu, která... Co se tady děje? Proč je to tak zabugovaný? Takhle se to nikdy nebugovalo. Tak, projedeme celou trať, ještě poslední dvě zatáčky. Levotočivá zatáčka, sebereme tady, nevím co, a jsme tady, dámy a pánové. Tak, vystupujeme z lodi a jdeme se podívat na druhou trať, kterou tady máme postavenou. A podle mě je to opravdu hezká trať, protože vede do podzemí, vede do vesnice, vede lávou, vede po jezeře, kde máme pirátskou loď. No pojďme si to společně ukázat, dámy a pánové, vyjíždíme a jak už můžete vidět, budeme stoupat tamhle nahoru do hor, protože tato trať vede hodně i horama, takže pomalu, ale jistě stoupáme, nevystrkujte ruce z vozejku a acha, ať nevypadnete. Tak, blížíme se tady k hoře, kterou projedeme a obtočíme ji okola. Aby jsme se tady mohli pěkně podívat, aby tady byl rozhled. Máme tady pro jistotu zábradlí, protože tady byli určitý lidi, kteří se snažili vyskakovat určitě. Tak, někde tam tady po této trati, myslím, že jezdí zvířata, takže když se potkáte krávu, prase nebo ovci na minecartu, nedivte se, je to tady normální. Projeli jsme horou a sjíždíme rychlým se šupem dolů rovnou do podzemí. Dámy a pánové, blížíme se do strašidelného podzemí, kde moc světla nenajdeme. Máme to tady, lidi. Máme to tady, prosvicuje nám to tady láva a máme tady to nejstrašitelnější část. Máme tady samé pavučiny, pěkně málo světla, skeletona. Já jsem se lekl, kámo, normálně. Já jsem se normálně lekl ty jezdící krávy. Počkej, ona mě odstrčila na druhou stranu. Tak to by to nemělo fungovat, no nevadí, jedeme, krávo, pane bože, ty krávo jedna, víš, jak jsem se tě lekl? Hrozný, já se jí normálně regulárně lekl. To se mi tady ještě nikdy nestalo, ty krávo jedna, no, máš patří ti to, zůstaň tady a ty sežerou netopíři. Tak, to je přesně jedno z těch zvířat, o kterém jsem mluvil, že tady někde po trati jezdí. Blížíme se pomalu po moři k pirátskému ostrovu a tamhle nám jede slečna ovce. Podívejte se na ní, tohle to ona jede v protisměru, oni absolutně nedodržují schéma této trati. Ne, ona mě odstrčila. Počkej. Ne, vrať se, já jsem chtěl, aby si jela přede mnou, dobrý. Tak ještě tady někde jezdí prase, už jsme potkali krávu, už jsme potkali ovci, no a ještě tady někde jezdí prase, takže pokračujeme k pirátskému ostrovu, kde máme zakopaný poklad, v této betě jsou diamanty, máme tady želvosáky, jeden mi ho posadil loďkou kam, nevadí, máme tady krásný strom, který jsme stavěli poměrně dlouho, to si budeme povídat, no a pomalu, ale jistě, se blížíme k vesnici, kde nám ukážou vesničani svůj život, jak to tam funguje. Máme tam obchodní zónu, projedeme se baráčkama, už tady tu vesnici, dámy a pánové, můžeme vidět. Stoupáme nahoru, je, tady je prase. Kolik tady těch vozejků bude za chvilku jezdit s takovouhle? Jeď, helej, vesničan. Prase, ty mě brzdíš. Halo, ta... Co se tady děje? Vypadni. Vyjeď. Běž na druhou stranu, zůstaň si tam. Tak, vyjeli bychom tady, dámy a pánové, nahoru a projeli by... Dobře. Další, co mi tady bude brzdit, jako vážně, víš, jak skončil tvůj kolega, kámo? Víš, jak skončil? Ne moc dobře, má připálený vlasy. Tak, nasedáme, projeli jsme tady barákem, jo, dělejte, že jsme tím projeli. A blížíme se dolů do nákupní zóny, dámy a pánové. Naše nákupní zóna, je libo nějaký stejček, máme tady všechno. Máme tady kováře, projedeme kovárnu, doufám, že mě tady nikdo nezbrzdili. Borci tam spolu kecali a jedeme přes stánky. Pomalu, ale jistě k lávovému jezírku, ale ještě předtím tady projedeme přes... Nevím co, přes další budovu, nějaká koňárna, nebo co to je. Pojedeme se tomu prostřeše a už pomalu klesáme dolů. K lávovému jezírku, dámy a pánové. Tady to je to lávové jezírko, o kterém jsem mluvil. Tady svůj život. Svým životem zaplatila nejedna kráva. Projeli jsme lávovým jezírkem.
Byl to adrenalin a projíždíme okolo starého malého stromu a blížíme se opět na vodu, na naše jezero, nebo respektive na naši, je to jezero, je to moře, já nevím, na naše jezero, dámy a pánové, co to tam bylo, kde máme samozřejmě ptáky a máme tady taky starou pirátskou loď, dámy a pánové, která tady má svoji kotvu, vidíte kotvu, vjíždíme na pirátskou loď, kde nás tady opět potkal další vozejk, nazdar šéfe. Můžeš jít dopředu, prosím, jeď dopředu, dobrý, díky, jeď, ale tamhle minecart potopenej, ty brďo. A projedeme po celém jezeru až tamhle k hoře, kterou v dáli můžete vidět, bohužel, opět, toto je trať, kterou jsem úplně nedostavil, ta na těch jezerech ještě měly být další. Máme chobotnici v tom, já jsem nechtěl vyskočit, rychle dojeď tu chobotnici ve vozejku, to mě zajímá, jak vypadá taková chobotnice ve vozejku. Ona mi ujíždí, dojetí, rychle. Žije? Já ho nevidím. Chobotnice, žiješ? Asi nežije. Dámy a pánové, myslím si, že nežije. Jo, žije! Tamhle... Co tady dělá tenhle vozejk? Co tady děláš? Jeď dopředu. Ale jeď dopředu taky. Pojď, strčili jsme to a jedeme za nima. Doufám, že se tam nikdy nezaseknou. Tamhle je další vozejk. Ježíš, na to nebyla ta chobotnice. Chudá chobotnice, vraťte ji do svýho přirozeného prostředí. Vraťte ji do vody. Ježíši Maria, další vozejky, dámy a pánové. Měli bychom tady ty vozejky asi společně oddělat, protože jestli v tom budeme pokračovat, tak mě tady ty vozejky budou extrémně štvát. No nic, pokračujeme dál. Tady je ta hora, o které jsem mluvil, po které vystoupáme nahoru. A pomalu, ale jistě, se blížíme zpátky do centra Malfolendu, rychlej se šup dolů a tamhle máme začátek naší trati, na které jsme začínali a tamhle nahoře jede chobotnica. Dobrý, dámy a pánové, toto jsou trati, které v Malfolendu máme, ale ještě tady je jedna další trať, kterou jsme společně už nestihli dostavět, ale není to jen tak jaká trať, není to v normálním světě, tato trať se nachází v nedru. Pojďme se na ní podívat, bohužel není dostavěná, ale... Myslím si, že taky není vůbec špatná. Celá trať měla začínat tady. Bohužel mi to úplně s mým nápadem nevyšlo, ale začátek měl být tady. Dáš si minecart, jedeš, padáš horou. Spadneš dolů, dlouhej pád horou, až úplně totálně dolů, celou horou propadneš a najednou se objevíš před Nether portálem, do kterého stačí jednoduše vjet, ale Malf nevymyslel to, že když sedíš v tom minecartu, tak prostě nejde tím Nether portálem projít, takže do něj projdeš a tady začíná, nebo respektive tady je pokračování trati. Dáš si minecart, jedeš. Projíždíme trať v Netheru, dámy a pánové. Uvidíme, co nás tady čeká tady úplného. Máme tady krásný biom, nevím, jak se ten biom jmenuje, ale hrozně se mi líbí. A je to fakt, myslím si, že je jedna z nejjistých částí této trati. Průjezd s tímto biomem. Přejíždíme lávové jezírko, které je pod náma, bacha, hlavně se nespalte. A pomalu, ale jistě, se blížíme k bezčnu, který je plný zlata, dámy a pánové. Od zdora nahoru je plný zlata. Pojďme se na to společně podívat. Hele, co tam kecáte, hlavně nespadni, prosím tě, kámo. Začíná to tady. Projíždíme úplně od spoda, kde toho zlata úplně není tolik, ale začíná se to pomalu, ale jistě zvětšovat. Blížíme se k hlavní bráně celého bezčnu. A máme to tady. Projíždíme hlavní bránu a blížíme se takzvané zlaté místnosti, která je komplet plná zlata, který tady brání tyto borečci, ale nevím, jak se jmenují, prostě borečci, říkejme jim borečci. Projeli jsme bastčnem a blížíme se k dalšímu skvostu celého našeho nedru a tím není nic jiného než, dámy a pánové, samotná nedr pevnost nebo nedr fortress. Tamhle už jsme jí v dálce, ne, tak nemohli vidět, ještě musíme projet tady vlastně malinkým tunílkem, je tady ten tunílek, ne, tady není tunílek, nebo tady je tunílek, máme tady sešup dolů a tady by už se někde pomalu, ale jistě měla nacházet naše nedr fortressa. Ano, tady máme tunel stromem a vyjíždíme do nedr fortressy, který celá tato trať, dámy a pánové, končila. Přejedeme přes zlatý most, který nám tady odděluje lávu, aby jsme tady nepopálili. No a projedeme si pěkně pomalu celou pevnost, tamhle můžeš vidět konec trati, ale než se k tomu konci dostaneme, ještě tady máme pár průjezdů. Projedeme věží dolů, rychleji se šup dolů, ale jsem se sám malem tady znezorientoval a opět stoupačka nahoru. Uvidíme tady krásný rozhled za malou chvilku na celou Nether Fortressu. Tady z tohohle místa můžete vidět celý rozhled na tu Nether Fortressu. Kudma vede trať, kam všude se můžete podívat a tamhle, dámy a pánové, končí naše trať. Dál jsme se nedostali. Tady jsme celou sérii prozatím zakončili. Dámy a pánové, toto
Bylo velice nostalgické videjko, hrozně rád jsem si projel všechny trati společně s váma. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli pokračování Malfolandu občas i jednou za čas. Nevím, jednou za dva týdny něco tady společně vybudovat a pomalu a jistě to posouvat dál. Nebo tuto sérii necháme bejt a necháme ji tak, jak jsme ji nechali tenkrát. Dámy a pánové, pokud se vám dnešní videjko z Malfolandu líbilo, určitě tam nezapomeňte dávat like a já se na vás brzo budu těšit u dalšího videa. Zatím se mějte pěkně, ať se vám daří a čau čau!